Paní Poldy na závěr sezóny hořkne úsměv. Dvakrát skončilo Kladno těsně před branami finále. Středobodem kladenské sestavy posledních 2 let se stal Pavel Patera. Dvakrát za sebou nejproduktivnější hráč extraligy, zůstal letos jen 2 body za absolutním rekordem nejslavnějšího kladeňáka Milana Nového. Nejsehranější útok extraligy, Vejvoda, Martin Procházka a Patera, zůstává na Kladně pohromadě. Obránce Libor Procházka si už vybudoval pověst ostrého hráče, také on podepsal pokračování své kariéry v modrobílém dresu. Kladenská parta se udržela pohromadě a může na vizitku nejveselějšího mužstva extraligy připisovat další kousky a rituály. Pověst o chudém kraji vyvracejí nebývalé návraty někdejších hvězd. Do obrany se v Kristových letech vrací stále nedoceněný Petr Kasík. Po roce v Pardubicích bývalý kapitán Josef Zajíc. Z Plzně se podařilo uvolnit Jiřího Beránka. Ke světovosti dosud chyběl zkušený brankář, jasná jednička. S Martinem Kladem se bude střídat další posila z Plzně Jiří Kučerat. Kladno se může po 3. za sebou pokusit o finále.